bavit mluvit. Potkal se tuhle horníček s Václavem Lohnickým. Lohnický mlčel a horníček, jak už to bývá, povídal. Oni pochodují přes ten most, ovšem netuší, že je podminovaný. Ten je? Ale ne, ten most přes řeku Kraj. Já zapomněl, to je přes Ohři. Přes Ohři, ovšem tady buďte klidný. A tam máme takový odpalovací zařízení, že stačí takhle zmášlo takovou páčku. Počkejte. Neukazujte video, jak živě vyprávě. Co jo? No já jenom říkám, že stačí zmášlo takovouhle páčku. Tak stačí dupnout. Je to vzácná příležitost vás pozdravit, protože to je poprvé, co Spojené státy severoamerické jsou oficiálně hosty tohoto festivalu. A já myslím, že by byl na místě malý přípitek na Karlovarský festival. Ano? I think you're all right. Do you understand English? No. You know English? No. Další obětí horníčkovi nezřízené střídmosti yes. se stal slavný americký režisér Frank Capra, jeho choť a dvě americké novinářky. Yes. Yes. English. All right. Well, this is the first time the Americans participated in this Color Revue Festival. Mm-hmm. We're very happy to be here. Our picture is late, but the delegation was early. So we hope everything will be all right when the picture shows. And I want to wish the best of luck to this festival. And Lou, how do you feel about it? I think, Capra, the festival couldn't be held in a more spectacular spot than Carlo Vivari. It's beautiful. Oh, very nice. Well, I think with all the films we have to see and all these marvelous baths we've heard about to take, I don't know how I'm going to find time to write my story. I think that of all the film festivals in the world, Carlo Vivari deserves the very first prize. It's wonderful. Děkuji vám všem a teď, že bychom si připili nazdar Karlovarskému festivalu, ano? Pardon, excuse me. Horníček. Blíje. O, pardon. Excuse me. Po východu slunce, za ranního oparu a v přítomnosti sekundantů sešli se oba sokové, aby se ukázalo, kdo z koho. Už samotná rozcvička byla požitkem pro milovníky šermu. Pardon, já jenom, že jste mi nějaký povědom. Pojď se, prosím. Možná. Hm? Pardon, nehrál byste v nějakém filmu? Oui. V kterém filmu? Les Trois Mousquetaires. Les Trois Mousquetaires, ah. Kterou roli? D'Artagnan. Ah, D'Artagnan. Ah, pardon. V tom případě navrhuji vyřešit náš spor telefonicky. Et quelles armes proposez-vous? Které zbraně, no, šachy nebo halmu? Gorotky. No. Člověče, nezlob se. Sophie a Schlitter se rozhodli pasovat Sandru Milovou za královnu ze Sáby a přitom jsme přece nemohli chybět. Připraveni? 85.
bourec morušový, byla by samé hedvábí. Když jí dám pokyn, skočí svěže, bez rozpachu a na chodí. Vypadá krásně, etce svěže, proč bych to pro ní nepodnil? Grazie. Nena, sedět, sedět. Zvykejte si. Jméno? Klos Elmar. Nahlas? Klos Kadár. Klos Kadár. Další jméno? Kadár Klos. Kadár Klos. A vy? Obžalovaný Miller. Obžalovaný. To vy nemůžete vědět, jestli jste obžalovaný. To my musíme vědět, kdo je tady obžalovaný. A co je tohle? Nekoukal na mapu. Je to pohraničí. Co jste vy? Já jsem prokurátor. Cože jste? Prokurátor. Josef nebo Václav? Macháček. Macháček, prokurátor. Miroslav. Miroslav, Macháček, prokurátor. Pánové, tak tady mám nahlášeno, že jste spáchali film. Přiznáváte? Nezapírat. Prosím, jde o ten poslední. To doufáme my, že jde o poslední. S jakými úmysly jste k tomu přistupovali? Počestnými. S počestnými, ano, vidíte. A co vám z toho vyšlo? Úmysly nestačí. Cítíte se jak? Tady, dobře. Myslíme si vinen? A když se to jdeme kolem a kolem, tak 50%. 50% to máme, 50% to máme dvakrát. A děleno dvěma, že? Tak každý dva. Pojďte sem. Pojďte sem. A jak to dopadlo s váma? Zavřeli, pak mě pustili, pak mě zase zavřeli, pustili. No počkejte, teď jste zavřený nebo puštěný? No, teď jsem zavřený, ale puštěný. A puštěný. Na festival jsem. Na festival, na dva dny. Zvostření trestu, no. Správně. Jděte na svý místo. Pojďte sem. Vy jste ho obžaloval, ano? Proč? Proč, povídám? No, protože jsem to měl předepsaný ve scénáři. A to bylo předepsaný předem? Předem. Smlouvu jsem na to dostal. A chápu, chápu, čtu taky, ne? Čtu? I mňačka, tak? Prosím, a co s námi bude? Co bude s námi? Co s vámi? Sednout? Co s vámi bude? O tom rozhodnou jiní. Až co řekne porota v čele s Matějem. Zatím budete sedět, dvakrát týdně tvrdé lůžko a promítání filmů. Současných. Sportem značně náročným pro koně, leč oblíbeným pro lidi, jsou dostihy. Nejinak je tomu i zde, na karlovarské dostihové dráze. Navštívili jsme jednoho z favoritů, abychom se ho zeptali, jak se cítí. Bohužel, odpověděl nám, nějak těžce. No, my věříme, že do startu bude váha opět v pořádku. Tak zdar a sílu a teď honem na závodiště. Na startu se nám přišla opravdu FF mezinárodní konkurence. Jestkyně Poláková z Bratislavského národního divadla. Jestkyně Kislingerová, argentinská královna krásy. A kůň Zeus s favorizovaným horníčkem. Jak vidíte, Zeus projevil opravdu božskou trpělivost. Bravo, bravo, bravo. A už je odstartováno. Situace na trati je hned od začátku značně nepřehledná. Koně jako by něco tušili. Kam si pádí? Jeden z pravidelných návštěvníků filmového klubu, režisér Nemenovat, s ustrnutím sleduje tuto nepochopitelnou událost. Jeho favoritka ho jako tolikrát znovu zklamala. Horníček děkuje koni, že dojel. Jeho čestné poslední místo je dalším velkým úspěchem našeho sportu. Jeden velmi známý pražský herec dostává ve svých volných chvílích mnoho růží od žen všech FL věků. Dotyčný mistr se pokusil fixírovat zvlášť sladkou, leč prchavou vzpomínku na jednu soudružku ze Zbiroha.
Skamenělý umělec je k nahlédnutí denně od 8 do 11 hodin.